Čau, já jsem Starý a Plešatý Vena a v následujících 5 minutách tě rychle provedu dungeonem Throne of the Tides. V první části dungeonu tě čekají elitky, ve kterých si musíš dávat pozor především na to, abys interruptoval healing a interruptoval waterbolty, který zbytečně způsobují damage tvému týmu. Následně se dostáváš k větší elitce, tady si musíš dát pozor na acid baráž, to znamená, že ona střílí takový poisony. Tady by tank měl otočit tu elitku tak, aby nestřílela do tebe, pokud tebe střílí, tak bys měl uhnout. Já to tady zrovna dělám tak, že přímo stojím v tom, takže jsem málem umřel. To nedělejte. Dostáváš se k portálu, který tě hodí nahoru, tady zase předušování castů těch elitek, zase waterbolty a nebo se healujou. Dostáváme se k prvnímu bossovi, což je Naga, ta bude castit Shock Blast. Následně Graze, to vytváří vlastně takový vodní bazénky dole, na kterých nesmí stát a musíš jít pryč, jinak tě vyhodí do vzduchu a zastunujou tě, na vyšším klíči už tě zabijou. Takže je potřeba se hejbat, kajtovat, zároveň s nima tady vyvolává elitky, které a moby, které je potřeba všechny zabít. Do té doby, dokud ty nezabiješ, tak nebudeš schopný se vrátit k tomu bossovi a zároveň budou pořád na zemi ty nebezpečné waterpooly, takže potřeba zabít všechny elitky, následně se vracíš k bossovi. Zároveň si dej pozor na to, abys byl schopný přerušovat waterbolty. Po cestě zpátky se dostáváš k druhým bossovi, který tady takhle spadne. Toho bossa je velmi důležitá jedna věc a to je to, abyste se všichni drželi s tankem a pomaličku se posouvali. Pokud budete rozmístění, tak jak můžete vidět tady, tak s velkou pravděpodobností to znamená vibe. Je potřeba se držet u tanku a postupně se posouvat s pomalými krůčky s tankem, vyhejbat se tady těm poison dotkám na zemi a takhle krůček po krůčku jít s tankem. On vás jednou za čas všechny odhodí, takže je dobrý, abyste byli právě nasměrovaní na stejný direction a pak se postupně vrátili k tomu tankovi, načež on vyvolá ozy, který postupně směřují k vám všem. A když budete rozházení všude možně, tak ty ozy se taky rozházou všude možně, takže je to potom nebezpečný. Takhle, když jste všichni spolu, tak ty ozy potom pokračují s jedním směrem k vám a je mnohem jednodušší se jim vyhejbat. Po cestě zpátky se vracíte stejnou cestou, ale tady pozor na elektrické šoky, které tady střílí z těch hlav. Tady je dobrý se zastavit vždycky tam, kde svítí, kde prosvítají ty vodní pilíře, to je vždycky bezpečné místo, potom to projít. Když tě to hitne, tak tě to zastunuje, na vyšším klíči tě to zabije, takže na to pozor. Dostáváš se zpátky, dáváš se doleva. Po cestě k třetímu bossovi jsou nebezpečné elitky, které si tě přes tentakly přitáhnou k sobě, tady je potřeba odskočit z toho modrého kruhu, jinak dostaneš velký damage, případně to zabije, zároveň je potřeba se vyhýbat tady těmhle shadow tunelům, který taky dává velký damage, takže tam stačí poskočit. Může se ti stát, že už nemáš žádnou unikovku, takže tady z toho se potom otočíš a popředu odkráčíš z toho kruhu. Dostáváš se k třetímu bossovi, tady jsou v podstatě důležité tři věci. První, v momentě, kdy on vykástí totem, tak je potřeba ten totem co nejrychleji zabít, to je velmi důležitá věc. Tohle se stane několikrát, následně když kástí Earth Fury, tady je potřeba se hýbat a z těch koláčů vystupovat na zemi, jinak odhazujou do vzduchu a zase dávají velký damage, případně tě zabijou. Na zhruba 20% života bossa se od něho odpojí chobotnice a začne kástit Terrifying Vision. Tady vždycky potřeba se schovat za sloup, jinak je to IKáčko. Když budete rychlí, tak už to znova nezopakuje, když rychlí nebudete, zakástit to ještě jednou, zase schovat za sloup a máte vyhráno. Po cestě zpátky posledním bossovi je ošemetná cesta, tady se nachází elitky a nebo non-elit, jakoby mobové, takový malý. Tady potřeba vždycky zabít jenom ty elitky a ty malý nezabijet, protože oni se hnedka respawnujou, takže tank by je měl vlastně přesunout až co nejdál k té bráně u posledního bose a tam až by se měli všechny pozabíjet. Pokud je budete zabíjet zároveň, tam kde se spawnujou, budou se pořád respawnovat a je to nekonečný příběh. Proto je potřeba se tady po té cestě pořád hejbat a nejlíp je dotáhnout až skoro k těmhle dvou posledním elementálům, což je poslední překážka před posledním bossem Ozumatem. Ten začne kástit Blotting Barrage, poznáš to tak, že máš nad sebou šipku a kolem sebe kruh. Tady je potřeba, aby všichni, co to mají, šli na jedno místo, protože to pod váma vyháže takovouhle poison dotku. A když budete rozházení po celé ploše, tak tu dotku rozhážete po celé ploše a nebudete mít místo, kde se hýbat. Tady je potřeba u tohohle se umístit do jednoho místa, ale ne zase úplně na sebe, aby se ta dotka a to damage, který dostanete, když se to vyvolá, nenastekovalo a nezabilo vás to. Tady jsme právě udělali chybu, takže mít mírný odstupy, ale ne zas moc velký.
Následně někdo v rajdu dostává cleaning, ten poznáte tak, že z toho elementála do vás proudí voda a s tímhletím spelem je potřeba jít právě na ty místa, kde je ta dotka na zemi a vyčistit podlahu. Pokud ji nemáte, nechoďte do toho, do ty dotky, to vás zabije. Zároveň je dobrý se tady držet u tanku na jednom místě, což já dělám špatně, jak můžete vidět, protože se potom taky spawnujou ózy, pod váma se spawnou ózy, které je potřeba sjednotit a pozabíjet. Kromě tohohle už potom stačí ozumata v tom enrage modu jenom dorazit a máte vyhráno.